Měl jsem Five Nights. Jak postavil někdo Freddy Fazbear a budeme mít na to reakce, takže napište do komentářů. Tak jdem na to. Freddy's na skutečnou hru. Nejprve jsme našli 4 Na co tam? lidi, kteří proti své vůli zůstali celou noc v bezpečnostní místnosti. Jejich cílem bylo A proč jako? dosáhnout 6. hodiny raní, zatímco je pronásledovali animatronici. Začalo to první hodinu, je to docela Proč? Nevím. snadné. Můžete použít monitor kamery, abyste viděli, kam se Freddy a ostatní A proč to dělají? pohybují, ale používání světel a dveří ke zastavení animatroniků vám sníží energii. Situace se však začne zhoršovat během několika dalších hodin, A proč? Já nevím, proč tady kdy se dělají. pohybuje více animatroniků. Je to jako armáda Američanů útočících na Brity. Seděl jsem v kontrolní Nevím, proč to dělají. místnosti a říkal animatronikům, kam mají jít, a protože byli zamčeni v jejich oblecích, museli poslouchat každý můj příkaz. První smrt nastala ve 4. hodině, kdy jeden z nich zapomněl Nevím, proč to dělají. zavřít dveře. Další ztratil svou energii, což rychle vedlo k tomu, že na ně Foxy zaútočil. S pouze 2 lidmi, kteří zůstali a jsme vstoupili do poslední hodiny, ale jejich energie rychle ubývala. Jen několik sekund před koncem se energie vyčerpala, což vedlo k tomu, že zůstal jen jeden účastník. Přežil? Podívejte se na celé video. Nevím, proč to dělají. Večer, jednu jízdenku na dráhu, prosím.